Ahoj, já jsem Oli a pokud tě zajímá chemie, budu moc ráda, když budeš sledovat můj kanál Olinium. Často vydávám videa, která se snaží do hloubky vysvětlit nějaký středoškolský nebo vysokoškolský témata z chemie. No a dneska je teda výjimkou, protože nebudu vysvětlovat nic do hloubky, ale naučím tě takovou mnemotechnickou pomůcku. Jak znát a naučit se, které báze patří mezi purinové a které mezi pyrimidinové. No a dusíkaté báze se vyskytují v nukleových kyselinách, a to ať už DNA nebo RNA. No a ty jsou tedy, jak už jsem zmínila, purinové a pyrimidinové. Purin mám nakreslený tady, to znamená, to je opravdu tady ty dva kruhy napojené na sebe. A tady máme dusíkatou bázi pyrimidin. No a teďka, jak si zapamatovat, že purinové báze jsou adenin a guanin a že pyrimidinové báze jsou tymin, uracil a cytozin. Je to strašně jednoduché a naučil mě to můj student Dušan, který se to zase naučil někde jinde od své učitelky. No a teď si představ, že máme pyramidu. Pyramida zní jako pyrimidin. Jo, to znamená podoba nějaká lingvistická, takže máme pyramidu. Tady to je nějaká Cheopsova pyramida v Gíze, v Egyptě. No a teďka, jak jdeš? Prostě jdeš jako turista, vyjdeš si na tu pyramidu, dneska se asi možná už nemůže vylít úplně nahoru, ale každopádně jdeš se na ní podívat a tam je hrozně horko. No a začneš mít žízeň a začneš mít hlad. Takže jak dojdeš k pyramidě, tak si dáš na svačinu tuc. Ano, je to možná product placement, nikdo mi za to sice nic nedává, ale pomůže tě to naučit, které báze jsou právě pyrimidinové, protože tuc je vlastně tymin, uracil a cytozin. Takže takhle si to nejlépe zapamatuješ.